Ahoj, vážení přátelé, máme tady 15. díl ze hry Stranded: Alien Dawn a dneska jdeme tu elektřinu. Jako moc jsem odposledně neudělal, furt se v tom trošku hrabu a mátořím tím, vám chci poděkovat za vaši podporu a přízeň, kterou si teď bohužel nepřečtu, protože jsem se rozhodl tady ty tři poslední epizody natočit v podstatě v jednom dni a rozházet to aspoň do 4, abych měl asi nějaký videa průběžně na kanále. To znamená, že jsem teď asi čet komentáře u nějaký 10-11. Hele, super, díky za to, fakt děkuju, že se to furt drží a že to tam pořád sledujete a hlídáte. Já samozřejmě některé věci budu ještě implementovat a na kterýma se stále ještě úplně zamýšlím. Ale to je jedno, hele, jedu si ty svoje bomby. Takhle, ono ještě bych vám chtěl říct jednu věc. Ono, já jsem trošku taky listoval teď malinko po české scéně, protože už se ta hra docela rozmohla, takže už to točí všichni, ale každý to jede stejným stylem, jako by, jo, takže zase to s tímhle na mě prostě nechoďte, to se omlouvám předem, ale bohužel tohle není neřádný styl. Jako někde koukat a pak to jakoby převez s tím, že jsem to udělal já, to jakoby úplně nedělám. Já prostě jsem si tu hru zahrál. Od začátku to jste samozřejmě viděli, kdo to sleduje od začátku, víte, že první dvě epizody tam jsem utítal před těma broukama, zabiják ty brďoš. V podstatě jsem začal hrát, třetí epizoda byla ještě jaková zmatečná, nebo čtvrtý epizody jsem to tak nějak začal hrát a pobírat, jo, a když vidím, jakoby, hele, viděl jsem tři český youtubery, každý tady má nějaký labirint vždycky u toho vchodu a jakoby, nevím, je to prostě těžká nuda. Je to těžká nuda, mají to všichni stejný, no, takže já to mám hold prostě takhle, no, takže doufám, že to přežijeme společně, ale říkám, je to moje zase, je to originální. Co jsem udělal, co jsem neudělal? Hele, číhej na to. Tady jsem přistavil novou turetu, já jsem se teda předtím rozhodl, že zvedneme ty rampy, protože tady fakt je dobrý mít ty lidi na té stráži, protože oni se dostanou přes ty barikády, tak tady se prostě dají 100% kuši, takže jsem to tady trošku, jsem si to takhle tak nějak jako průběžně zvednul, co jsem potřeboval, co jsem nepotřeboval. Vypadá to i docela dobře, jako byl jsem, musím říct na jednu stranu, že to úplně není zase tak špatný. No ale samozřejmě ta elektrika, ty switche, hele, už to lítá, já v tom tady jsem to taky, že ne, tady jsem to nesvědčil, kecám. A tady jsem to taky nezvětšil, ale postupně, no a dneska už to prostě musí přijít, já jsem stejně přesto něco malinko udělal, já jsem udělal aspoň takový ten základ, já jsem se rozhodl, že se to prostě budu učit tady s těma borcema, oni to zkoumali, oni to tu mají poprvé, tak já se to vlastně učím s nima, ale už se do toho dostávám, hele, já jsem se totiž rozhodl udělat radikální věc, aby to vůbec nějakým způsobem fungovalo, protože to byl zámotek teď v těch dvou epizodách, ty budou. Dneska to musíme trošku rozklíčovat, udělal jsem nějaký systém. Já jsem to prostě spojil. Tady jsem přistavil další 3, 4, 5, nevím kolik těch hromosvodů, ne, ale já nevím, elektrosvodů, či jak se to jmenuje. No prostě jsem to spojil. Spojil jsem celou tu naší síť, takže máme vlastně teď jednu síť, která vede centrálně z toho domu. Jo, a za první náhoda, v podstatě aniž bych to plánoval, tak jsem udělal úplně tu nejlepší možnou věc, protože já jsem vlastně vypnul veškeré turety, každá tureta, když bychom si takhle rozklikli. Tak každá tureta, tahle, pardon, omlouvám se, tahle je zaplá, ale každá tureta je vyplá, protože tuhle jsem teď dostavil, takže jsem ji nestihl vypnout. Jo, každou turetu jsem vypnul, protože ty turety jsou největší žrout a ty vlastně nevyužiješ za celý třeba měsíc, že jo, než přijou blázni. Takže to je v tuhle chvíli prostě zbytečný, akorát mě to přetěžuje, vytěžuje a stresuje. Takže toho jsem se zbavil, vypnul jsem všechny turety, spojil jsem teda tu síť, což jsem docílil vlastně toho, že přes den mi to vydělá 80 energie, což je na můj barák. No to teď není jakoby znázorněný, jak je to možné, jo takhle, což je na můj barák úplně v pohodě, jo. Já mám produkci jakoby 100 za jeden dieselový agregát, druhý je vyplej, myslím, že jsem si to tak nastavil, no já mám teď vyplý oba dokonce, tak z čeho by, jo, teď beru tu stovku, 20, 40, 60, 80, 100, jasně, já jsem zmatený, já vám to tady říkám a pak se divím, jo, agregáty všechny jsou vyplej, že já teď beru vlastně produkci, mám přes den na 100, a beru 59, čili zbytek se mi dává do baterky, no a přes večer vlastně mi to krásně vydrží, takže jsem si udělal, aniž bych to jakoby úplně chtěl, takový základní koloběh života, když si to takhle můžete vlastně v podstatě všechny základní budovy, když nepočítám turety, tak ty budovy nejsou náročný, že jo, lampička 1, nějaký ten workstation T6, že jo, prostě vybavíte v podstatě dva baráky, podle mě s solárníma panelama, nebo respektive mám ještě rezervu, že jo, mi tady běží lednička, běží mi tady žárovka, tady mi běží samozřejmě permanentně pracovní stůl, taky žárovky, ale ty jsou vyplý, jo, takže jakoby dá se to podle mě, nebo bych přistavil třeba 6, ale teď to dělat nebudu, takže podstatně, že tohle funguje, což to takhle nechám, dokud to nevylepším, no ale my dneska budeme vylepšovat, protože jsem přistavil turetu, což je další spotřeba energie, a já čekám na nějakou výrobu těch čipů. A i to si ještě takhle dovolím trošku. On je tady mezi tím kraftí jak blázen, už máme dva, já jsem zase jeden spotřeboval, protože potřebuješ na turetu ten CPU chip, takže jsem ho tam, takže už jsem mohl mít tři, mám bohužel research tak nějak, jakoby
ne, že bych zanedbával, ale tak tu pulzní rajivku mít budeme a další na pořadu je, ani už si to nepamatuju sám, jo, pak máme to vylepšení těch solárních panelů, což bude taky fajn. Takže ono bude chtít ty baterky, no, já taky ještě přemýšlel o nějaký centrále, že bych si udělal ty brýle, tady mám takových nápadů a takových vizí, ale dneska chci udělat aspoň ten základ. To znamená, já si udělám totiž na switch tady ty generátory a tady budu používat prostě zcela jednoznačně asi ty generátory na ty, protože ty mají po stovce, to znamená, že většinou jeden generátor by dvě turety mohl utáhnout, no. To znamená dva generátory, že jo, když postavím tři, nebo když tři generátory bych šoupnul semhle do centrální místnosti, tak bych v podstatě mohl, že ho zásobit těma generátorama, když bych to vždycky zapnul těsně před útokem, tak bych vlastně zapnul obranu, že jo, tím pádem. A všechny turety bych aktivoval. A já bych si jel tady svoji pracovny a všechny věci bych si jel právě na těch agregátech. Plus ještě jsem taky zjistil, že vlastně tady ten lightning funguje jako dobíjení. Když pak je bouřka, tak ti to šlehne asi blesk, který ti samozřejmě nějakým způsobem zlepší a vylepší tu funkci. No a pak ty okruhy, jo, ty budu dělat, protože to jsem taky už trošku v tom moudřejší, takže jsem zjistil, že si napojím každou místnost na speciální okruh. I jsem mi to chtěl tady trošku jako asi udělat asi i líp ty místnosti, nějak to tady malinko přeorganizovat. Myslím si, že by to docela docenili. No a to je všechno, takže nás čeká byla práce. To znamená, já posunu čas, pro mě jsou teď důležitý ty vycraftit nějaký ty čipy a tady ty věci. Ona přijde určitě počítám každou chvíli nějaká vlna. Přijde se tam, když vypnu, kde ty jdeš vypnout, jasný. Tak jo, takže vlastně já jsem ji teď vypnul a teď je spotřeba energie ve všech baráku 19, jo, což je úplně směšný. No a teď krásně vidět, že přes noc nejdou solární panely, že jo, takže se to začne krásně brát z té baterky. Což je taky fajn, no, tak to jsem, aniž bych nějak jako to počítal, tušil a plánoval, tak to jsem udělal jako by velice dobře. Je to krásně vidět, full boom, jak to tam tříská, jak je to zase plný, tak jakoby to je bombice, takže to máš prostě propojen, hele, hned dostíš to a zase a full, takže tady máme celou noc úplně bezpečně. A to jen tak jsem odbočil, když už tu máme tu bouřku. Mně se totiž docela líbilo, kdybych já mohl mít jakoby opravdu asi tři ty generátory na okruh tři. A když bych je všechny zapnul, tak bych zapnul ty turety a pak tady to bych si opravdu nechal už jenom na ty vnitřní věci, záležitosti. Udělám to znova a pořádně, takže takhle, nejdřív aktivujeme turety, počkáme si, až oni aktivují turety. Pustíme čas, jo, budeme to takhle hlídat. Stále mám produkci 100 za ty solární panely a tu konzumaci bych měl mít kolem 300, že jo. Průměrně počítám, že tureta je 50, takže to máme 100, 200, 300, takže bych měl mít něco kolem 300, ale ona má tamhle 40 nebo 30, dokonce má tam misile tamhle, tak ono to bude asi 260, ale mělo by to tak být. Tak to posuneme, až oni ty turety všechny zapnou. Mezitím se nám tady teda dělá ten třetí generátor. To je všechno jasný. Tak ještě rychlej, valte. Oni nám to mezi tím hezky přepnou. Tak, vidíš, a už to tam nabíhá. Z toho, to tam předtím, toho jsem tam nemohl docílit. Tak, 229, už jsme v mínusu, ale máme to jenom 229. Ale všechny turety by měly být teď zaplý. Přesně tak, ale no and no power. No a to vyřešíme teď. To vyřešíme následně teď, kdy teda on tady dělá konstrukci jízdového generátoru. Všechny generátory přestavíme na okruh číslo 3. Okruh číslo 3 zapneme. Okruh číslo 3 zapneme. Tak, sestrojíme generátor, s kterým uděláme vlastně úplně to samý. Ten se rozběh, dáme ho na okruh číslo 3 a necháme ho zaplit. Čili všechny už máme na trojce. A teď to samý uděláme jenom s tím switchem. Ta horní trojka. Tak. A vypneme ho. Tak, teď to takhle posunu, počkám, až to udělají. Tak, je to výtečně. To znamená, teď stopka. Což teď by nám tady měl běžet. Neběží nám tady mrazák z těch solárních panelů. Jak to, že nám zase neběží? Tady by měla být energie. Not no power. Tak na práce. Na to jsem se nekoukal, pravda, tady to funguje? Taky nefunguje, máme tady prostě power. Protože, ale předtím ho dodávala ta elektrárna, jak ta je přece na okruhu, počkej, ta nemá okruh, okruh by musel mít ta... Ale to taky nemá okruh, to prostě dodává do sítě,
Do sítě energie, no tak mi řekni, proč zase nemám tady energii. Kolik se teď vyrábím? No ale já přece nemám tu, ne, spotřebu 269 v tuhle chvíli. No, když to nemá energii, to píše, ne. Je nějaký buď zabagovat, nebo já nevím, protože teď, když to zapnu, tak je to, co jsem chtěl, sleduj, jo. Teď jakoby to píše not enough power, to je v pořádku, protože tam fakt není. No a teď já, když to zapnu, tak se rozjedou generátory a to je to vlastně, co jsem chtěl docílit, jo, a budu mít všechny turety pod, ale sleduj, on to zapne, rozjedou se genoše. Tak, no, a najednou, boom, tureta pod proudem, boom, tureta pod proudem, boom, a tureta pod proudem, což je úplně super, jako samozřejmě je to žrouk, že jo, tak říkám, to je jenom prostě, jako zavřeš bránu, tak prostě přijde, že zapneš switch a máš obranu, že to tě vůbec nezdrží, ba naopak je to úplně superový, akorát mě teď teda se rozhodila ta varianta, že nemám, no tak to vypneme, tohle teda funguje. Já teď mám produkci 300 a spotřebu 19, takže já tady ještě mám asi prohozený špatně tady nějak ty okruhy, tohle musím ještě nějak vyřešit. Tohle teda ještě na chvíli stopneme. Protože to zbytečně žere proud samozřejmě, který využijeme na ty animály, až přijdou. Tady bych teda ještě otevřel eventuálně i bránu, abych je nalákal, jestli přijdu stejným směrem. Ale musíme, tady někde mám jakoby něco špatně s tím okruhem, ale tady myslím u těch lamp. Ty bro, tak teď jsem, teď mi to záhada, jakoby, no. Když to vypnu, že jo, tak mám produkci, no, tak je to v pořádku, tak teď to najednou funguje, tak ono je to asi nějaký, nebo si se to musí nechat trošku, jo, protože teď to teď normálně funguje, lednička běží, no, tak to je to přesně to, co jsem vám chtěl ukázat, je to základ, jako, je to základ, tak samozřejmě, kdybyste nevěděli rady, tak už se z tohohle dá určitě jakoby čerpat, no, jak se to dá použít, aspoň ten switch, jo, to znamená do každé místnosti, nebo takhle, já můžu teď dát druhý switch semhle, třetí svít semhle, že jo, nastavit to třeba na 4, 5 a zase oni přijdou a rozsvítí si jenom v jedné místnosti v té dané a tak dále, jo, což mi přijde jakoby hodně dobrý a musí se to vychytat, jak vidíte, není to úplně nejlepší, no my si počkáme teď na ty šupáky, no, ty se docela těším, teď když už mám teda konečně funkční tu ty agregáty. Jo, jo, kontrolní je deaktivant, to je v pořádku, no a totiž potřebu, musíme si udělat do rezervy strašně moc nafty a paliva, no ty Blood Moony, jo. Jo, to měla být jenom taková Blood Moon, no tady v to vpravo bude samozřejmě centrála, která by měla řídit chod vlastně naší kolonie a našich produkčních budov a všeho možného, že jo. S tím, že samozřejmě, když by přibyla nějaká ta tureta nebo něco, tak my tam máme ještě možnost. A jak to teď mám vlastně produkci 150, to mě jaký zajímalo, když mám, je počkej, já možná vylepšil ty panely solární, ne, to dělám teprve teď. Tady produkujem 30, 5x3 je 15, takže by se mi nějak zlepšil, nebo je větší sluníčko v létě, nebo co se zase děje tady za vtipy. No podstatně to, že mi to teď funguje, to je úplně bomba a ta baterka mi to vlastně přes noc všechno dobíje. Takže mi tady běží prostě lednička a všechno, to jsem úplně. To jsem fakt měl radost, no to jsem udělal jakoby hodně dobře. Teď ještě ty CPUčka potřebuji udělat. No a takhle, a pak to samozřejmě ještě vychytat a vylepšit, ale defenzivní okruh si myslím, že je úplně v pohodě. A tady to by přes noc mělo krásně vydržet. A potom, až budeme samozřejmě sofistikovanější a nákladnější věci, tak to dám ještě takhle. No plus by se to dalo použít jako posila. A ještě přemýšlím o tom, že bych si udělal fakt nějakou centrálu, no. Něco takový, no a tady taky to bude chtít, že elektrický vytápění a tady ty věci. To oni všechno by tady určitě už chtěli mít, no přesně tak, žádný olejový lampy, žádný takové věci a heater a já jsem taky přemýšlel, o to udělám asi hned, dokud mám i dost materiálu, dokud oni se celkem nudí. Jo, že jsou, je to rozbitý, jo, jaj. A už zase píše, že nejsou ready solární panely, na ty to přece nejede. Tak proč to píše jaký nesmysly? No produkci mám nula, ale mám baterky, že jo, takže tam by to mělo jaký v pohodě. Tam to jede. Se z toho kouří pro boha. No ze všech ty brďo. A když to zapnu,
Jaká sabotáž, tě. Jakože to nemá elektřinu, ale tak to se to nemusí kouřit přece. No ono to zase jako by kdyby to reagovalo na ty... Vidíš to a zase, a už to nefunguje. Ono se to pak nějak přepne, no, když se bude solar. A už nemáš elektřinu ani tady najednou. Ne, tady ještě jo teda. Ty brděl, tak teď nevím, no ale už to nefunguje. Generátory běží. Okruh trojkový, všechno trojkový a už to nefrčí. Je protože ono je to none zase, ono se to jako defaultně... Ty brděl, já fakt nevím, tady byl trojkový okruh, jsem tu přece měl, ne? Já ji tak beru zpět, moje chyba, trošku se omlouvám, teď no, zase ta moje slabší angličtina, já jsem to vůbec neřešil, že mi to tady vpravo totiž řve a ukazuje, jakoby chápu, moje chyba, trošku se omlouvám, protože jakoby, a mě to furt solar flares, tak já jakoby, že jo, v hlavě, hele, solární panely nefungují, je tma, rozbili se, neřeším to, a ono to ale nemá se solárníma panelama ani společného, nebo respektive, pak jsem si to rozklik a už to vidím. Vlastně jakoby bouřka, že jo, ta elektrická, nebo prostě nějaká ta katastrofa, řekněme, kdy vlastně solární panely produkují víc energie než běžně, ale nefungují všechny věci, co mají v sobě CPUčka, to je ta důležitá věc nahoře, tam poznamenaná. A to mě celou dobu rozhodilo a proto mi nejdou ty okruhy, to je všechno špatně, že jo, ale jak říkám, to mě strašně rozhodilo, takže taková vložka jenom trošku, že sorry za to, možná jste tam u toho kvetli, já chápu, ale jak říkám, no já to tak nějak řeším po svým a když už to fakt nejde, tak začnu hledat ty nápovědy. A tady už mi to fakt nešlo, tak jsem začal hledat nápovědy a už se, a stačilo se kouknout jen tak zlehka. Takže všechno je v pohodě, ono to funguje prostě dobře, jde o to, že teď je období, kdy teda, což je taky dobrý, že člověk se nemůže spolíhat furt na tu obranu a teď prostě jakoby hej, teď najednou tady spoustu animálů, já mám jakoby připravenou defenzívu a najednou ejhle, solární panely a všechno, co má CPUčka, nefunguje, takže poraď si sám, jinými slovy. Ale tím pádem by neměly fungovat ani laserový zbraně a tak, ne? Jestli se nepletu, protože ty sobě mají taky CPUčka, že jo? Takže jakoby nevím, jestli se teda teď ubráníme typickou střelbou, každopádně ty animály zkusím se střelit ručně, protože jinak to teď fakt neudělám. Takže se to, takže abyste věděli, jo? Takže to je jakoby docela ostrý. Jinak to funguje krásně, takže počkej, takže proč to nevypneš, proč to tady běží, to nechápu teda. Na co tady zbytečně, no jasně, ten už tam chudák dá do generátoru, přitom bych to kdyby ho radši vypnul, tak by udělal lépe, jinak tady se furt teda jde, scrolluje. Hele, co se týče těch aktivit, já jsem to prostě na to koukal, jakoby asi jsem někomu tady odškrt jednu fajfku a někomu se by přidal, ale trvalo mi to 10 minut, prostě to nebudu to řešit, ale je to dobře nastavený, hra to nastavila dobře, já jsem to jenom trošku překontroloval, že jo, třeba Quinn s Larou nehýluje, protože Lara samozřejmě předpokládám, že nemá, no jasný, nemá healing, Quinn by taky neměl mít healing, takže v tomhle směru, jakoby, kde to se je. Jo, je to v pořádku, jo, zase třeba všichni mají ten handle, no bych taky mohl vyškrtnout jeden, pravda, no, to pak to jako, ale nechci, líbí se mi to, i ten research, už jsem se z toho dostal poslední 4 epizody, já vím, že třeba ta 8, 9, 10, tam to bylo ještě takový chaotický, než jsem tomu trošku přišel na řád, ale já jsem tu bůh, jakoby, chápejte, já nechci tady prostě být, jakoby za toho, já chci, aby všichni dělali jakoby všechno v reálně, nevím, líbí se mi to, tak je to prostě dobře nastaven, takhle, kdyby to bylo hodně špatně nastaven, tak tu určitě nepřežívám čtvrtý rok a čtvrtý den jakoby celkem v pohodě, jo. To je první bod, který bych chtěl jakoby konstatovat, takže zas taková katastrofa to není, jak už jsem říkal na začátku videa, já vím, že to máte nakoukaný jakoby s bludištěm a podobně, je to od vás hezký, ale chápeme se už konečně a poprosil bych už, abyste to vnímali a respektovali, bylo by to od vás fakt hezké. Ano, případně se na to nekoukali, no jako by to už s tím už taky nic neudělám potom, určitě nikoho nenutím, to taky bych jako by, ježiš, to bych strašně nerad, aby na to někdo násilně jako by přišel ze školy, ty brudě, připoutal se ke křeslu a musel a rodiče mu to zapli, to bych strašně nerad, ty brudě, to mi když tak napište do komentářů, to já zavolám na odbor nějaký výchovy a když tak to s rodičem a nějak vyřeším, to 100% ne. No a pak teda ještě ten poslední management, pak teda tady to jedině ještě zvažuju, že udělám, protože to jsem nechal opravdu defaultně od začátku hry, ale zase takhle. To je totiž podle mě daleko důležitější, jo, tam sice tam to je taky dobrá věc, protože třeba ten koloběh toho života potom jako bude trošku lepší, že oni fakt opravdu ty věci budou dělat třeba logičtějiš a rychlejš, řekněme, dobrý veru, ale tohle je důležitá věc, protože tohle má vliv na ten jejich, že jo, spánek, to jsou takový ty věci, které já jim celkem jakoby je protěžuju, že jo, přece jenom, kde to zase bylo, sakra práce. Jo, tam přece jenom to happiny, ten spánek, tam je fakt, že jedou opravdu na těch, řekněme, 120-140% oni jedou. A tady by se možná zvážilo, jakoby, aspoň třeba možná
Jo, protože oni vlastně pracují od nějakých 6 do 8, což je teda pracovní šichta, to nezávidím. No a pak vlastně od 9 večer do 5 do rána mají na to ostatní, čili na relax, na spánek, že jo, a na což mi přijde takový... Tam bych třeba jakoby možná, ale tak jakoby, hele, je těžká doba, že jo. Jakoby jsme tu poprvé na planetě 4 roky, sami nestíháme, jakoby chápeme se. Jo, tak tady ještě bych zvážil, možná, že bych třeba jim třeba po obědě hodinku každému dal na ten relax třeba vyloženě. Po obědě hodina, víte, to by jakoby, nevím, tady fakt nevím, ale tohle si myslím, že je důležitější teda za mě, protože jim to dá, jak happiness, že jo, tak sleeping. A prostě celkově tohle si myslím, že je hodně důležitý. Tak, takže tomu jsem se taky už vyjádřil naposled, takže doufám, že tam už je to jasný. Tam ještě zvážím nějakou změnu případně. Jinak sklady, všechno tohle, to jsem řešil průběžně, no, jako říkám, hru se učím. Ona, já vím, že když se na to podíváte zpětně, že jo, teď od první epizod, tak asi vás bere hru za mě, už by taky brala hru za touhle dobou, ale nevím, no, jak to furt vysvětlit, že... Ta hra a ten postup, jak se člověk tu hru učí, tak má nějaký vývoj. Ale nějak je to fajn, jakoby ty typy jsou jakoby dobrý jsou to typy. S těma skladama už jsme to taky vyřešili, tam už jsem to taky zorganizoval, to byl tuším díl číslo 11, nevím. No, podstatný je to, že my musíme zničit teď ty animály, těch 10. To jakoby, tam já teda udělám taktiku, že já nalákám sem, nebo oni respektive tady tu jedinou bránu nechám otevřenou, takže oni půjdou tudy, že jo, takhle, logicky. Já jim to zavřu před čumákem. Se mi to teda povede, no a pak je tady postřílím jako psi. Doufám, že mi teda půjde ta zbraň, když mám to DPUčko, hledem na ně, protože už mě to jakoby tady, už mě štvou. Pojďte, stávej meš, dej si draftík. Pojď, no jo, už jdou. Už se řítí zabíjáci, pojďte, stávejte, berte zbraně, berte všechno, co máte, ženy, děti napřed. Kloze, nenojdiš. Ne, klozené, to byla blbá. Tak, otevři. Oni se mezi tím takhle půjdou, ty pojď sem, ty si klimbni semhle. Tady vedle ty a ty počkáš, až oni sem půjdou a zavřeš to. Ježiš, ty se vlazí jak šnicí. Pojďte. Nepůjdu, doufám tu, když jsem tím to takhle hezky odevřel tady. A jo, vypadá to, že... No a budou aspoň ty insekticí dělky z nich. No, pak vyskočíš nahoru a postřílím je jak, jim budou vědět, že kde jsou, hele, počkej, já myslím tady na první, osazenstvo. Pojďte, ne, lečete se jak sopel. My tady vyhladovíme, zatím je čas oběda, a vy teprve, tak, teď. Zavří bránu, o, je to, bum, teď to dáme semhle. Ale úplně bez zranění a úplně v klidu, aspoň to vypadá teda. Já to ještě takhle sejfnu a pouznu, kouknu. To vypadá to hodně slušně, jako bez rády kytičky, no to, že jich bylo 10 a teď už ta bouře by mohla to ne, odskočit a my bychom mohli zase začít řešit daleko příjemnější věci. Tak, tohle určitě bačnout, protože tam potřebuju, že z toho dělat ten benzín, to je věc, kterou jsem těžce podcenil, z toho mohlo by hodně těch. Mám 35, to není zase úplně tolik, ale nevadí, vůbec nevadí. Tak, transporting, research. To znamená, my jsme teda po zimě, což je úplně fajn jídlo, všechno jako my máme, takže já se teď chci trošku posunout, vyřešili jsme tu elektřinu, byl to teda boj na začátku, ale máme zajištěno, všechno by mělo fungovat a běžet a obranu samozřejmě. Že jo, tady jsme furt v proudu a pod proudem, tady nám to řeší, když tak eventuálně, že jo, baterky, logicky. A stále je tam ten disaster, takže máme těch 30. A když se koukneme, tak je to produkce 150, což už dává smysl, že jo, ale konzumace je stále jenom 19. A když to pak zapneme, tak bude větší. My si ještě možná dneska rozdělíme, kdo zase bouchá do damage struktury. Zkraftíš ty ne, to je, já jsem dal totiž umtil kolik, 6-7 kusů, že budeme chtít po každý, ne, to je 8 dokonce, ty brdě, máme jich 3, no se dají pomaličku, ale to jsou důležitý články, které se hodí všude. Ještě bych možná dneska přestavil trošku místnosti. Myslím si, že by jim to trošku prospělo, možná je trošku oddělím, ať mají aspoň, ať spí třeba po dvou, aspoň, nebo jakoby, aspoň nějaký to soukromí, ať tam je. Myslím si já. Že by to nebylo jakoby od věci a trošku možná i nějakou tu
Nějakou tu. To se dává kam pro boha? To je vyloženě jenom jako závěs takhle. Okay, jo, že bychom jim trošku udělali malinkou kuchyň, bych mohl klidně možná zmenšit, že jo, to je podle mě zbytečně velmi, nebo zmenšit. Zmenšit možná ne, já ji asi nechám. Ale možná ještě potom rozdělit na třeba kuchyň a spižírnu. Třeba tady takhle, jakoby, že by tady byly nějaký ty věci, že by to trošku vypadalo a nerušilo, těžko říct, možná nějaký křesla. Ale rozhodně bych udělal líp ten obejvák. Sklad asi taky nechám. Nebo tady to, co tu aspoň máme, to ten rádoby sklad. Ten tu asi nechám, ale jenom bych prostě udělal tady místnosti, no to znamená třeba tady takhle by mohla být jedna místnost. Ještě zase ten krb, že jo, no to je taky jakový. To potom, aby měli zase všichni krb, no, nebo pak to topení taky, no kolik žer to topení? 4. Každý by mohl mít svoje, že jo, jaký nebo špatný. Hele, už to máme, konečně nám skončil ten. Takže teď by měli jenom už ty zbraně fungovat a teď by normálně obrana měla být zajištěna. Poprvý snad v této epoše. Strom je krásně, no a potřebuju teda to, no tady benzín. Potřebuji dělat strašně moc benzínu, ty brňo. A potřebuji, aby ho uskladňovali tady. Tady. Kde to je? Sakra. Už nemůžu kliknout na ten sklad. Tady. Tady bych potřeboval, aby se mi taky benzín nedávali. No a je to, postelí jsem teda nepřidal víc, i když tady se ještě teda podle mě potom jedna vyjde, kdyby přišel ještě jeden přeživší, tak tady bychom ještě mohli dát postel, budou teda po dvou, tak jako by to je komfort, protože každý do teď spal sám. No trošku jsem ubodal tu kuchyň, jako by jo, ne, spokojenost, ale každému jsem tam dal skříň, dokonce i to topení, takže každý bude mít topení, svůj žárovku, ty budou mít tady jeden progres, jak blázen. No trošku jsem teda zboural ty sklady a to, tím pádem bych mohl zlikvidovat tohle zase si myslím. Tady už nebudeme potřebovat jednoznačně tu ventilaci, taky ventilaci jsem tady dal do každého pokoje. Posunul jsem okno na prostřede, každému jsem dal okno, ale hezký to mají a už ty bylo kultura, už i spaní by se tady dal nazvat. Je to po dvou stále, nemají úplně takový asi to soukromí, ale ha, brďo, 4 roky tady v kolonii na cizí planetě. Ještě s vlastním topením, no a tady vlastně potom ten obejvák. Ještě bude mít, že jo, o to větší, tady pak něco budeme moct prostě ještě klidně dát, úplně v pohodě. Dobroš, takže teď si to zase pustím. Doufám, že jo, tady jsem teda nevím, zničil to skladiště, což nechápu, to jsem vlastně udělal nechtěně s tímhle, že já to přehodím, já to nechám, ať oni se tady, ať to přehodí, postaví a pak zase ten management si tam rozdělám a udělám, tak Simon kraftí, to je všechno v pořádku, je tu nějaký toxický ten, jo, už mají, hele, i zdravím, tak počkej, zůstaňte vevnitru, oni jsou vevnitru, tak je to dobrý. No další okruh si dám jenom na topení, ty bro, ty mě to napadlo, to by byla jako ta zase velká věc, to bychom mohli dát tady taky klidně a jenom fakt opravdu okruh, kterým by se zapínal vyloženě topení, no. To by taky nebylo špatný, ty jo. Vydal třeba semhle potom, a že bychom zapínali topení, no to je topení vlastně tady to si můžou asi, to můžou nechat pod proudem, že jo, to oni si můžou jako eventuálně dodatečně vypnout či zapnout, to už je na nich, ale... Tady taky pak bychom dali topení, všude bychom dali topení a jenom bychom to měli na centrálně zase opět, takže v zimě bychom to měli zaplít centrálně a to by šlo. Toxický jdeš nám ustal, to je taky v cajku, hele, nějaký ten harvě a možná i ty fermentační sudy by se hodili dva. A tady to když někdo zvládne udělat, tak to bude cajk, no. Tady bych potřeboval jinak, tak produkce se teda zvýšila na, nebo konzumace na 22, produkce je stále na 100, tam je to všechno jasný, jak blázen, akorát tady teda to skladiště jsem omýlem. Takže dobré, ještě teoreticky máme prostor v podstatě pro postel, že jo, což je úplně největší pecka. Kdyby ještě k nám přišel teoreticky nějaký host, nevím, jestli se s tím dá počítat, tak tady máme krásně ještě místečko. Přímo pro něj, ale úplně přímo, ty jo. Co vše bombíca, 6 míst. Po dvou. A ještě tady jsem udělal nějaký jakoby skladiště pro ně. No tady jsem mohl, tady ještě rozdělám to, aby se tam dávají oblečení, případně zbraně, že jo, kolik to má. Jo, ono to má jenom, aha. No, tak v tom případě, jo. Souhlasí. No, ta se tady naopak zbraně a benzín určitě nechci, ale čekám, až oni přehodí tenhle, no. A tady doufám, že se dělá, zase nedělá se, jo, animál, jak to je, se nedělá animál, jo, už tam jde, hele, už tam jde dělat, tenhle jde kraftit,
Děláte to dobře, děláte to dobře. Já vás zase trošku posunu. Ono by to chtělo vidět taky ten souboj dneska, co? Bylo by to asi cool. Ale dostaneme se k tomu, dostaneme se, nebo takhle. No doufám, že přijdou. A myslím si, že by mohli přijít. Co se týče researche, tak jsme se dostali už přes ty soláry a jedeme teď ten... Ne, nedostali ještě. Tak, jsme se ještě nedostali přes soláry. To by se si zatopila, Borkyně, nezatopila. Tady si odevřete okno, ať tu nemáte smrad. Tak, CPUček budeme mít teď 7, skoro už je 8 a začneme dělat ty power cely. Což bude nafta. Teda nafta, což bude generátor, který nám zajistí chod domácnosti, což už se teď děje. V noci doufám, že to budu stíhat s tou konzumací té energie, ale myslím si, že to stále ještě furt je v pohodě. Lednička, všechno šlape, všechno běží. Zupa, zupa. Tak, ještě mě teda zajímala ta vlna, ať přijde. A končíme dneska. Jsem spokojený, že se mi to povedlo s tou elektrikou, ještě jsem jim udělal krásně zázemí dneska, ty brďo. Tady teda by to chtělo možná nějaké světlo. Tady právě nepřemýšlím, si každému dát switch, jako by to dal asi ne. Ať si to prostě zapnou, vypnou dle potřeby, že jo. Tady si můžou svítit jak chtějí, to to může normálně. Já myslím, že jim to vadí to světlo takhle při spánku. Jde ještě v pohodě. Se jedeme bombí. Tak, pak to teda musíme tady trošku vytřídit a seřadit, ještě udělat jim v tom ten pořádek. Tamhle ještě navolit, co mají tady skladovat a co nemají tady skladovat. Tady bych asi nemusel ty věci, co se mi kazí, ty syrový. Konkrétně tu zeleninu bych třeba tady skladovat fakt nemusel. Ovoce. Ani ten grain podle mě, kde to je outside 18 dní. A pod střechou 48 dní. To tam píše dole, no tak dáme. Tohle aby tu neskladovali. A na to právě vyčleníme. Ne, už to zase začíná, oni jsou jak já to mám se zrýknout, už mi to tady, ty brďo, vy jste blázni. Vy jste zabijáci. Tady právě nic takového nechcu. Tady chci pouze a jen totok. Tohle tady za žádných okolností nebude. Tak, ovoce totiž všechno, to bude totiž zase tady. Tady chci jenom převážně všechno z toho syrovýho, co teda se nevejde, tak zbytek klidně sem, to je jasný. A nechci tady tohle. Tak, prosím. Teď se s tím poperte nějak. Tady háš, no na zem to klidně háš. A z té ledničky to musíme vyházet. A 84 brouků! Nekecej, to je bombica. Já se těším, kde jste? Ty krásko, to je brutál. Jaj, 84 brouků. To už zní jako výzva. Počkej, jdeme to zapnout. Jdeme zapnout okamžitě obranu, teda jestli to bude fungovat ti. Ta bombice, jako by ty brhl, už to tady ty brhl, ale ještě bývávala větší ta polička, já to vím, no ale jak se to tu vyprázdnilo najednou, člověče. Ještě ty surový suroviny, no. Surový suroviny, hele jo, tady už máme prvních 100 tý, takže to přehodili borci, tak jsou dobrý. Ale tady by to chtělo ještě nějakou storage v té kuchyni, tohle se mi nelíbí, to je málo na tyhle ty surové komodity. Jaká by se ještě udělala do kuchyně, česta, trochu, dvě ledničky, ty bylo to velký komfort, ale jakoby zase na druhou stranu. Tady se zase nedostanu k tomu krbu, tady nám vadí, tohle má být v obejváku, jako sorry, ale v kuchyni hrát, to je bordel. To bude tady ušipek. Celé jednoznačně. Bušipek, nebo kam to dám, tě. Je takhle do prostřed zatím? No tak proč ne? No ten krb bych asi tady mohl taky jakoby zlikvidovat, když budeme topit už přímo topama. V zimě. Pryč s ním. Mohl bych tam dát ledničku druhou, no nebo tu mrazničku, viď tam mrazničku, ale tu ještě nemáme vyzkoumanou. Co jsem to vyzkoumal teď? Jo, ty lepší solární panely, počkej, ty bude tu mrazničku. Já jich chci. Už jsem se rozhodl, že jich chci. Research, mrazničku, to freezers, pojď. A vyhrál možná i místo toho ledru zatím. A místo tý mini.
Máme takhle ledničku, antibiotika, ten ledral je taky důležitý, no nedá se nic dělat a miny budou voltaž. Podle toho, jak se bude vyvíjet zase teď obrana, tak to eventuálně přehážeme. Tady bychom pak mohli dát teda mrazničku. A ještě by to chtělo aspoň nějakou mrazničku, dám potom semle a tady by to chtělo ještě aspoň. Tohle taky budu asi měnit. Jsem se mohl dát ještě něco, anebo teoreticky k těm dveřím, ale to už je takový všechno, jakože cože. Je, jako by jednu poličku a jako uplatnila by se tam asi, no tady těžko už. No bohužel. A tak tady místo je, ne, snažte se sakra. Na zimu stejně nemám ty styky, takže bych stejně musel to řešit touto formou. Hele, agresivní animálové, tady je to zavřené všechno. Takže já spustím zase obranu, oni půjdou bez tak tudy, tady je to začne, pojď, já vám bude noc. Animál attack, pojď, jdem to zapnout. Handling power switch. Zapnu to. Už to sílí? To víš. To je bombica. Tak, teď vás ale musím bohužel všechny vzít. Dát vás semhle. Jsme všichni? 2, 3, 4, 5, jo. Pauza. Ty. Sem. Ty. Sem. Ty. Sem. Ty počkáš na zavření dveří. Tak do nich uší tata, to je bombíco úplně. Tak a pojď sem. A ty pojď sem. A uděj se vůle boží. A ty lasery fungují, to je fajn. 84 je pěkný číslo, to je pěkná kolonie, to je pěkná armádica brouků, ty. Ale dostávají těžkou bídu. Od mého obraného systému, ale nejhorší, že bude noc a ono mi to možná přestane fungovat. To nevím kudy. Jaj! Defenzivní systémy připraveny, štíty připraven, to jsem tomu dal, ty brdě, tak oni už nemají šanci, všichni 21 broučáci jsou marný. A tady mi nefunguje, Ale jo, už je taková sranda tohle. Ale tohle málo mě zaskočili, ty jo, ještě jsem mi takhle obehnal kolem TT, no ono už to asi nefunguje možná teď, co ta věž, jak je zase noc. Není power, protože teď žeru kolik. Produkci mám 105 a žeru, mě to, že to nejde z té baterky, jakoby, to mě trošku. Jo, že ta baterka nedodává do té sítě právě ten potřebnej to, no, ale to vychytám, no. Dobrý, takže hele, s tímhle tím se loučím, vypracuju zase na příště nějaký plán, samozřejmě tu ta defenzíva, ta asi se bude nabízet, určitě vylepšit minimálně, aby fungovala i přes noc, protože to je hodně ošemetný, ale jak to je dobrý, protože když pak půjdu takhle kolem a bylo by úplně vždycky nejlepší přesně tak nahnat, až to je právě že ještě lepší než nějaký bludiště, teď jsem na to přišel. Vlastně oni se spavnou nahoře, že jo, odevřu bránu dole a oni pěkně to obejdou a budou dostávat čučku ty brdo ze všech stran. Jo, zatím je to v pohodě, úspěch. Mějte se krásně, díky, budu rád, když podpoříte epizodu, jakož to vždycky. No a já se budu těšit zase u 15, u 16. Vyzkoumáme mrazničku a budeme objevovat ty dálky. Mějte se krásně, užívejte života a čauky.